Ahoj, zdraví vás Trailhunter. Zajel jsem se podívat do lyžařského areálu Buková hora, kam občas vyrážím na lyže v zimě, ale teď jsem tady v létě a asi tušíte proč. Jo, už i tady vzniká bike park. Mám kolo nachystaný, tak jdu hnedka mrknout, co nám tady připravili. A protože tuším, že to dneska budeme jezdit na mokru, tak se podívejte na krásný čistý kolo. Dlouho asi čistý nebude. Teď už valím místní lanovkou nahoru, koukám pod sebe a vidím klopenku, tak je na co se těšit. A co tak vím, tak tady bude teďka takový modrý flow trail z hora až dolů. A i když tam budou nějaké úseky, které se ještě budou dodělávat, myslím, že to bude stát za to. Tak a teď už jsem nahoře, tady vidím cedulku, modrý trail, jednička, tady někam do lesa, jdu to prozkoumat. Je to tady takový temný les, ale tady už mám dnešního i průvodce. Čau! Ahoj, ahoj! Tak a tady už nás čeká první kousek trailu. Je úplně čerstvej, mám tu čest se tady svést v podstatě jako první. A tady už i první klopenka. No, občas je to tady ještě takhle ve výstavbě, oficiální otvíračka je až za týden totiž. A teď už tady pokračuju za mým dnešním průvodcem a je vidět, jak je ten čerstvej trail krásně hladký a široký, přehledný, krásný klopenky. No, pěkný. Pěkný modrý flow trail. Jak se to dneska staví. Střídají se nám tady takové pasáže, kdy to přijíždí sjezdovku a jinak jsme tady v lese. No a krásná zatáčka. A zase zpátky do lesa naproti. Tady i nějaká rogárna, ale jenom takové menší a bezpečnější. A hele, tady se dá i skočit. No a má to pěkný flow, pěkný fofr, pěkná pumpovačka. A tady zase nějaká lavice, jenom taková menší. A pumpovací boule, pěkné, vyhlazené. A celkově ten trail není nějaký náročný, ten sklon je takový mírnější. A další nádherná klopenka. A zase pumpování. A když tomu jako člověk dává, tak se to fakt jako umí pěkně rozjíždět. Ale jinak fakt ten sklon je mírný, takže tohle to je cílený na děti a začínající bikery, aby to prostě sjel opravdu každej. A je dlouhá dvouboule krásně na manuál. A šou do další klopenky a tady nám to dramatizuje trošku mlha, která se nám tady zdvihá z těch rozpařených lesů. Nádherně se to tady teď otevírá před náma. Obrovská klopenka. Pěkně to drží. A zase přes jezdovku. Hele, tady je takový krásný odpočívací plac. Tady si to přímo říká o zastávku. Teď bylo chvilku přejezd po běžné lesní cestě, ale jenom tak 200 metrů a pokračujeme zase po trailu dál. Ups. Teď jsme tady zastavili u trailu a bylo mi prozrazený tajemství, který bude zajímat hlavně děti. Tady jsou v lese normálně takovýhle různý zvířatka. Jo, tohle to je nějaká housenka, tady vyskládaná z kamenů a tady o kousek dál. Je v zatáčce takovýhle prej slimák, no, já nevím, ale jo, nějaká podoba by se tam našla. Ale můžu vám při té příležitosti i přiblížit, jak ten trail vypadá takhle zblízka. Ty klopenky jsou nádherný, přehledný, široký, vyhlazený a takhle to tady teda vypadá. No a tady těch tajných zvířátek je tady prej celý les. Jo, takže když pojedete tady po tomhle trailu jenom tak s rodinkou pomalej, tak můžete koukat kolem sebe a hledat. Ale pokračujme dál, protože trail ještě zdaleka nekončí. Tady je panenka Marie. Aha, panenka Marie tady prej. No, tak nejenom zvířátka.
tady taková velká boule, která nás pošle do další zatáčky. A tady, jako když si to necháte rozjet, tak to bude pěkně dynamický trail. Tady zase jedna zatáčka za druhou. Jsem tam nějaký šutr na oživení. Teďka přejezd cesty. Ale značení je tady vzorný, nedá se zabloudit. A dá se i občas skočit. Ahoj. Teď zase ještě chvilku přejezd, ale značky nechybí ani tady na těch lesních cestách. A trail záhy pokračuje dál a teďka jsou tady takovýhle pěkný lávky. Prý jich bude i víc, ale zase to jinak pořád přehledný trail, občas takhle zpestřenej nějakou menší rock garden, ale v mírným sklonu pořád dolů. A celková délka tohohle trailu bude možná až přes 8 km, nicméně teď při otevření tady bude 4,5 km trailu a mezi tím do délky 6 km jsou nějaké ty spojovací lesní cesty a dokončení bude postupné, něco se stihne ještě tuto sezónu, ale komplet těch 8 km bude nachystáno určitě na sezónu 24. No ale toto je jak nějaký pohádce, teďka nám do toho ještě přeje to počasí, že je po dešti a no, pořád je oblačno, takže ten les vypadá takový šťavnatý, tmavý, takový skoro až strašidelný. Ale je vidět, že i takhle začerstvá je ten trail perfektně udusaný, že se tady dá normálně po dešti jet. Jako i skok přes pařez, nádherný dva ohromný stromy a mezi tím lávka. Ale i vizuálně je to tady fakt pecka. Jo, to je houpačka. Flow z toho úplně stříká. Dobrý to je. A tady zase přejezd sjezdovky. Čas na oddych a taky rozhlídnutí se do krajiny. No a zase ještě trošku kousek přejezdu. Přijeli jsme po téhle lesní cestě a pokračovali bychom dál tady po tomhletom pěkným trailu dál, ale dneska ještě ne, tenhle úsek se ještě dostavuje, nicméně, jak vidíte, k otevření zbývá kousek. Tady mimochodem další zvířátko, mořský koník, zase krásně udělaný trail a já jsem tady z té cesty už viděl něco, co mě úplně fascinuje. Tady takováhle lávka a podívejte, jo, tady vyskládané jezírko, potůček. Ale borci si s tím tady strašně vyhráli a co je mi sympatický, že se právě starají i o to vizuální okolí toho trailu, aby to tady bylo pěkný. Pro méně zkušené bikery je teďka nutnost jet dolů po té štěrkové cestě, ale zkušenější si to tady můžou vrznout po rychlostní zkoušce, která tady byla z Blindura a která se tady dá stále jezdit, no ale tady je to tentokrát teda hodně poznamenané tím deštěm a blátem, takže tady to teďka stříká klouže. No ale i takovéhle možnosti tady jsou, ale no, trošku předbíhám ještě. Tak jsme byli čistí doteď docela, že? To byl dobrý nápad, no. A teď už je na čase, abych vám představil mého dnešního průvodce, to je Pepa Kašík, ahoj. Čau bajkeři, čau Davide. To je trailbuilder, jehož práci můžete znát z DMK, z Rychleb nebo z bikeparku Kareš. Teďka jsme projeli Modrý trail, který tady otvírá tady ten nový bikepark na Bukovce a co se tady ještě dál chystá? Tak základ je dodělat ten samotný Modrý trail. Což nám zabere zhruba do konce této sezóny nebo případně ještě začátek příští budeme věnovat stavbě toho modrýho trailu a následně se pak vlastně chystáme na červenou a černou na straně tady té Bukové hory na straně Červené vody a rezort Buková hora má vlastně pod sebou dvě lanovky, čtyři svahy a tak dále, takže pak plány do budoucna jsou takové, že bychom ten trail park chtěli rozšířit i na stranu Čenkovic, tak aby vlastně bajkeři mohli využívat dvě lanové dráhy
a mít k dispozici 6 a více trailů. Jsou velký plány, já to tady znám právě z lyží, že se dá jezdit na obě dvě strany kopce. Nicméně vrátím se k těm lanovkám, teďka tady jedem tou 400 od Červené vody, která je docela svižná a chválím, že tady máte ty držáky na kola takhle ze zadu a na každou lanovku se vejdou dvě, takže i když se vám to tady rozjede, tak si myslím, že s kapacitou nebudou problémy. Neměly by být. No a ještě tady dole pod tou lanovkou je něco, to je takový mini bike park, jo? Ano, ano. Ten mini bike park by měl sloužit buď na rozježdění, anebo naopak na takový jako doježdění, pokud dejme tomu už třeba rodiče nebudou moc a děti budou mít stále přebytek energie, tak vlastně na dohled máte ty děti tak, abyste na ně mohli prostě dávat pozor, aby se mohli vyjezdit, nebo případně, aby někdo jen tak po práci mohl přijet si dát pár jízd do toho mini bike parku, ať už na skoky nebo na klopenky. Jasný, jasný. No dobré, takže možnosti už takhle ze začátku tady nějaké jsou. My teď jedeme znovu na kopec, dáme si to dolů zase ještě nějakými alternativami a podívám se i na ten dětský mini bike park. Jsme zpátky nahoře a ukážem si tady ještě jednu možnost, jak ten kopec jet, a to je po místních trailech, které tady zbyly po Blinduru. Je to trail, na kterým se teď začne budovat nějaký červený trail tady do budoucna a taky je to trail, který tady byl už zhruba před nějakými 10 lety, kdy se tady nějaké pokusy o provoz bikeparku začínaly, ale pak to nějak utichlo. No a teďka se to tady znovu dává do hry, takže když tady budete, tak si můžete najít i takovéhle přírodní enduro pěšinky. A teď teda ukázka místního enduro trailu. A kdo jste tady jel na Bukovce závody v Blinduru, tak to můžete poznávat. Teďka to teda máme zamokra, takže bláto a kameny jsou trošku kluzký. No ale je to super, jo, dát si takhle trail a mimochodem právě s těma červenýma a dalšíma trailama, co se tady chystají, tak se budou trochu přibližovat konceptu, co je třeba na Plešivci, což je vlastně taky, jo, trail centrum, kde se jezdí na trailech endurovýho charakteru, které taky stavěl Michal Prokop, stejně jako vlastně tady, protože Blinduro to je jeho práce. A jako a motanice pěkně, a to si vybavuju, já jsem tady totiž ten enduro závod jel a tady tyhle ty pasáž si pamatuju, je to pěkná motanice mezi stromy, ale za chvilku se to zase ještě rozjede. A tady už to valí, ale bacha na ty mokrý kořeny. A je to super. A teď si vzpomínám, že jsem tady z toho závodu vlastně loni dělal video, tak se můžete podívat, jak to tady jedu v závodním tempu. Dneska jenom tak na pohodu. Nemám ani tady plnou enduro výbavu, co se týče integrálky, páteřáku a tak, navíc to máme na mokru, takže opatrně. Ale i tak, zábavy dost. Pěkně. A tady teďka segment, který jsme vlastně jeli už v minulé jízdě. No a ono se to tady dá vlastně takhle kombinovat. Jo? Když už jste zkušenější biker, tak můžete kus po modrým. A třeba, co zatím ještě nejsou dostavěné ty úseky, tak si zajet takhle na endurko. No ale bacha, když je to na mokru, tak to tady trošku klouže, co? Ale dobrý, jsme celý, můžem dál. A jsou to tady teda takový zážitky smíšený, prostě chvilku flow a chvilku takhle po kořenech. No a dneska teda i po blátě. Nicméně tady nás ten les vyplivne v tom areálu, no a vyjíždím tady do toho mini bike parku, o kterém byla řeč na lanovce. Tak tomuhle tady říkají mini bike park a je to takový plácek na dohled od spodní stanice lanovky a
tam je taky restaurace, jo, takže tam si teoreticky můžou sednout rodiče a potom tady na tom plácku koukat na své děti, jak si tady hrají na trailech. Ty traily tady mají k dispozici 3, no a nahoru na jejich start je tady vytáhne tahle ta lanovka, která má na konci takovýhle hák, který se zahákne za řidítka a potom to děti vytáhne nahoru. Ta lanovka není až tak pomalá, aby děti ztrácely rovnováhu, ale není zas až tak rychlá, aby se toho nějak museli bát. Ale je to skvělá průprava potom na nějaké ty větší lanovky, jak jsou v některých bikeparcích, že to tam, že ho se tahá docela běžně, tak tady se to dá skvěle natrénovat. No a opravdu to zvládnou i malé děti. Já jsem to vyzkoušel na těch svých, už jsme tady byli, protože tenhle ten minibike park už tady nějaký čas funguje. No a cestou dolů jsou tady tedy 3 traily, no a ty vám teď taky ukážu. Tak a tohle je zelený, tedy nejjednodušší z místních trailů tady v tom minibike parku. A je to takovejhle hliněný trail s krásnýma přehlednýma zatáčkama. Je to všechno pěkně vyhlazený a jo, je tady i pěkně vymetený štěrk, jo, takže když děcka pojedou vnitřkem, tak jim to tady neustřelí. Pěkně na mírným kopci. No a je to prostě takovej pěkný, mírný výukový trail. Jinak si můžete všímat tady v okolí ještě nějaký prolízačky pro děti a tak. No a tady už jsem na konci. No a pak se tady takhle přijede, takhle se to zahákne a hurá nahoru. Akorát teďka už tady mám po zavíračce, takže až příště. Tady jsem teď ještě na druhém trailu v místním minibike parku, který má barvu modrou, a přišel jsem vám tady ukázat místní klopenku, která je už o něco větší než na tom zeleném trailu, ale pořád je to na stejném plácku, akorát tady těch klopenek je trošku míň, a to proto, že ten trail jede trošku jako rychleji z toho kopce dolů, takže tady už se dá trénovat trošku rychlejší průjezd tím trailem, ale pořád je to trail docela jednoduchý, teda ne docela jednoduchý, úplně jednoduchý, krásný trail na natrénování, no a tady se dá potom ještě trénovat pumpování, protože tady máme krásný pump track. A já si teď vyšlápnu ještě jednou nahoru, abych vám ukázal ten třetí trail v místním minibike parku, který má barvu červenou a dá se na něm už trénovat skákání. A pojďme se mrknout na ten nejzajímavější skákací trail. Ten tady trošku zahýbá do lesa a podívejte na to, krásný dlouhý skoky. Tady se dá vyblvnout, takový transfer. Jo, tady sada lavic nádherných, hops, a pěkná klopenka to tady uzavírá a vrací zpátky. Tak a tady už vykoukneme z lesa a jsme u pump tracku. Takhle teda vypadá nový bike park, nebo vlastně trail park, tomu tady říkají, na Bukovce. No a najdete to v Jeseníkách. A už vás úplně vidím. Zase další bike park v Jeseníkách. Proč zrovna tady a ne v jiných horách? Protože tady v Jeseníkách už je velká konkurence. No ale prostě tak to je. A já si myslím, že konkurence je dobrá, i když je takhle třeba nahusto právě tady v jednom regionu, protože se aspoň všichni ostatní budou snažit a potom třeba i celkově ostatní regiony. A každopádně, když pojedete do Jeseníků, tak tady už se teď vyplatí jet na víc dnů, pokud jste víc daleka, protože těch bike parků tady všude okolo je spousta, nebo rychlebské stezky, že jo, a tak. A nově si můžete na seznam míst, které chcete s bikem v Jeseníkách navštívit, a napsat i Bukovku, protože to stojí za to. Ten bike park je tady samozřejmě ještě v záběhu, takže ten modrý trail, jo, má tam občas nějaké ty místa, které se přejíždí po lesní cestě, ale už i tak je to svezení docela dlouhý a stojí za to. K tomu nějaké ty RZ-ty po enduru a zábavy je tady docela dost. Hlavně je to tady fajn pro děti, pro který je tady ten místní mini bike park fakt takový, jak dělaný. A jako celkově, myslím, že hodně nadějný místo, hlavně do budoucna. Jinak tady máme, jo, restauraci, kde se dá občerstvit, pokud přijedete s obytným autem, tak se dá tady zastavit na rovné ploše a jsou tady k dispozici elektrické přípojky a zkrátka je to tady na bikery dobře nachystaný. Takže držím palce v dalším rozvoji, já si jdu teďka tady umýt kolo, pojedu zase někam dál, mějte se krásně a zase někdy, ahoj.